Big Games přidal mega vzácného Huge do tajných lokací a my se ho dneska pokusíme získat. Jdeme na to. Ano, hoši, je to tak. Máme tady tady tohodle Huge Lumi Axolotla, což je tajný Huge, který padá jenom z tajných secret lokací, které si za chvilku ukážeme a má právě repku 100 105 milionů, kámo. 105 milionů rep a je jich pouze 100. My si v dnešním videu ukážeme způsoby, jak ho získat a uvidíme, jestli se nám to taky podaří a budeme třeba 100 první, kteří tady tohohle peta získali. My už jdeme do normálního světa a jdeme pro tady tohohle huge lumi axolotla. Když se ještě podíváme do indexu, tak si ukážeme, že opravdu nekecám a tady ten pet je opravdu z těch secretů, takže jdeme tam a ukážeme si to. Jsme tady v indexu a když napíšeme huge lumi Axolotl, tak se podíváme a je tady Found in Secret Rooms, což znamená že se dá najít právě tady v těchhle z těch skrytých místnostech, které vám teďka hnedka ukážu. My máme teďka právě v inventáři 33 tady těch klíčů, které mají hodnotu 3,67 milionů a my se teďka budeme snažit tady tohle huge získat úplně ze všech tady těchhle z těch secretů. Může padnout úplně v jakémkoliv teda, doufám, že to tak je, mělo by to tak být podle toho, co jsem se dozvěděl, ale já jsem ho zatím nejvíckrát viděl tady v tomhle tom stromě, takže kolem tady toho stromu budeme dneska hodně hrát a a myslím si, že bychom teoreticky tady tohle Huge Ulumi Axolotla mohli získat. Kdybychom ho získali, tak by to bylo super. Já ale teďka půjdu tady a uvidíme. Máme to tady, Crazy Deals. Věřili byste tomu? A máme tady boty, kámo, bohužel. Tady máme boty, já, já asi ani nechci nic vlastně. Takže jdeme odsaď pryč a my teďka půjdeme ještě do těch ostatních secretů, podle toho, kde bude větší štěstí, že jo. Další secret se nachází ve westernu a je Western, myslím na nějaké 26, jestli teda dobře počítám a je to na 33. OK, 33. Na 33. půjdeme a tady máme další secret. Vím, že už hodně z vás o tom ví, ale o tady tomhle tom Hugeovi ještě moc lidí neví. Právě proto jich je hečnutých jenom 100, protože moc lidí o tom ještě neví, že právě tady tohle se jde získat. Já tady v tomhle tom vyberu dalšího a máme tady Rainbow Flaga. Ta není špatná. Co bylo v ostatních? Prosím, ať tady není ten Huge kámo. Kdyby tady byl, tak to by byla hruza, že bych to myslel. Fú, mám 10 krát Rainbow Flagu, což znamená, že to dává docela dost kámo. Nice. Oh, takže jdeme home a teďka musíme jít ještě do posledního secretu, ale z toho si myslím, že nic nepadne. Ten poslední secret by měl být v Fairy Castle, myslím si, že to tak je. Ano, je to tak, ale myslím si, že tady na tomhle kole tady asi ten huge úplně nebude, takže já tady tohle z toho otevřu. Kdyby tam třeba byla nějaká šance na huge, tak by to bylo docela nice. Já počkám, až se nám to rozsvítí. Jdeme tam. Tak jo, super. Teďka, hoši, už musíme jenom počkat a ano, Není to tady, takže tady tenhle ten nebudeme vůbec řešit. Máme 10 klíčů za 143 tisíc, to se docela vyplatí ale my tady tohle to už nebudeme pokoušet, protože tady už se asi hýč neobjeví, ale budeme zpátky do toho Dark Forestu, kde právě budeme mít ten strom. Nevím, jestli to je Dark Forest přímo nebo někde tady poblíž. Jo, tady to máme, není to přímo Dark Forest. A jdeme otevírat teďka tady tyhle ty secrety, protože tady toho bylo asi nejvíc. Tady tenhle ten strom a ještě potom ten Wild West. Jinde už si myslím, že to asi nebude. A pojď. A já, ale kámo, kámo, kámo. Critical 7. Je dobrý. To je dobrý, to jsem ještě nezískal. Nikdy. Máme tady divine věc, takže první dobrá věc, mega. My tady teďka půjdeme znova a kámo, kdybychom získali toho huge, tak by to bylo actually fakt hustý. Já teďka půjdu tady a otevřu to a máme tam, hoši, ale tady začínají být dobrý věci. Teoreticky se tady fakt opravdu ten huge může objevit, takže já půjdu ještě párkrát tady tohle zkusit, pak půjdeme zase do toho wild westu a zajímá mě, jestli ho třeba fakt můžeme získat, protože 100 milionů nenajdete jen tak na chodníku. 100 milionů je něco jako Kolik stojí Huge happy Computer? Huge happy Computer stojí 16,7 milionů, takže to je jako 5 Happy Computerů CCA, jako je to trošku víc, jo, třeba 5,7 asi, ale, o, oh, Strong Pets 6, kámo, tady začneme padat dobrý věci, to je exotik, to není špatný, to není špatný, každopádně, my tady naposledy zkusíme, tady v tom stromě, tady tu schovku, jestli se nám to povede, a prosím, kámo, kdyby tam byl ten Hitch, Lume, Axolotl, tak by to byla bomba. O, kámo, large giveback. Nám tady padají docela dobrý věci. O můj bože, to je hodně dobrý. Já teďka půjdu do toho Wild Westu na 33. A zajímá mě jestli tam třeba budou taky tak dobré věci jako tady. Mně už tady jedno padl jeden mytický, uh, co to bylo? Daycare slot a ten stál kámo 300k a to bylo jako něco kámo upřímně. To bylo jako něco. Takže jdeme tady a hop a dáme prostřední, jako vždycky prostřední a máme tady shiny flagy. Co vlastně dělají tady tyhle ty flagy, to ani nevím kámo. A tady ta flaga dává všechny pety shiny, takže dávají větší damage, OK. Tohle to bylo docela v midu, každopádně. Tady tohle Axolotla podle mě bude mít největší šanci získat, kámo, právě v tom stromě. Nerad to říkám, ale tady si myslím, že tady bude menší šance a máme tady fortune flagy. Kdyby se tady objevil ten híč, tak by mě to extrémně mrzelo, jo, takže kámo o bota a, a to je v medu. Jdeme ven ten strom se zatím osvědčil nejlíp na to, že tam byl secret, který dával úplně nejméně věcí. Tak zatím je to fakt super. A sedmičkový enchant, co mi to dalo, je hodně v pohodě. Děkuju ještě tady Jartexovi, nevím, jestli je on, ale dává mi tady secret klíče, takže mu napíšu. Děkuji a my si budeme pokračovat v tom našem hledání tady tohle Zajímá mě to, jestli ho získáme. Já bych ho fakt chtěl, jako 100 milionů nenajdu jen tak na chodníku, kámo. A budu muset všech tady těch 33 klíčů vypotřebovat, nebo nevím, kolik mám teď, ale podle mě jich ještě mám docela dost, kámo. Takže tady to máme a jdeme na to. Prosím, ať tady něco máme. Tak, hopa. Máme to tam. A tady to vždycky tak divně křičí. Já nevím, co to znamená. A tady padla hodně blbá věc, kámo. Mm, to není dobrý. Tohle je hodně špatný, upřímně. Nevadí. Otevřeme to znova a jdeme na to. Jdeme tady znovu. Prosím, ať tady padne ten Lumi Axolotl, kámo. Prosím, to by bylo top. Aj, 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 padla nám zase bota, ale to nevadí, protože my teďka nestracíme hlavu. Máme ještě hodně klíčů, máme těch klíčů ještě přesně 23, kámo. 23 klíčů není málo. A uvidíme, no, uvidíme. Já doufám, že kámo za chvíli přijde něco s tím mystery ticketem. Ten mystery ticket je super věc a mega mě to baví. Ají. zase docela špatná věc, nevadí, kámo, nevadí, ale byly tam už i dobré věci, takže nebudeme zoufat a nebudu to věšet na tak takzvaně. Já to všechny tady ty klíče utratím a tady tohle huge lumi axolotla získám. Fú, tak kámo, pojď. Teďka to už bude, fakt přísahám. Musí to padnout, musí to padnout. Pomé, přejte mi štěstí, hoši, držte palce. Tři, dva, jedna, teď. Prosím, ať tam je, ať tam je, ať tam je. To by bylo bomba, kámo. Ty tam musí být, musí tam být. Oh, hoši, Diamond Charm. To je v midu, ale je to exotická věc, není to bota. To je hodně pozitivní, protože ty boty jsou hodně v midu, jo. Mě dělá rád, že tam je aspoň něco. Musí tam být minimálně něco dobrého. Takže já tady půjdu teďka takhle a půjdu tam do toho, protože mi to tam nějak nechce pustit. Tak a máme to a pojď. Tady máme. ojoj. Já se ozvu, až tady bude něco dobrého. Tohle vůbec není špatný. Není to aspoň bota, takže tohle to si beru a najdeme si další dobrý drop. To je docela v midu, ale dá se. Tak tohle je zatím asi nejlepší drop, co mi padl. Dvě věci takhle tak, co nejsou bota. Zajímavý, já si beru samozřejmě ta Power 7 asi. Tohle je lepší a jdeme ještě utratit posledních 12 klíčů a prosím, ať padne huge. Já budu řevát, já tady vyletím a něco tady rozmátím, přísahám. Hoši, actually, Treasure Hunter, tady máme za 70k, dobrý. Ty to je hodně dobrý, superior mi padl, wow. Hej, není špatný. Jeden ale stojí 111k, takže to zase tak vorv není, jo. Museli bychom mít něco nad 100 aby to bylo docela v pohodě. Zase dobrý loot, diamond čestka, coin čestka, da bereme diamonds a jdeme dál. OK, lucky x za 129 000. Pop Prvec co máme profit, kámo. Kámo, 200k, 200k profit Lucky X, nice. Kámo, tehký, já jsem dostal tehký. To uděláme hnedka potom, co tady odemkneme všechny tady ty věci, už nám chybí jenom 4. Diamond 6, let's go. OK, Charmstone je dobrý. Lol, damage potiony. A tohle to je poslední secret lokace. Prosím, ať tam je už poslední, tak bude ta nejlepší. Věřím tomu a je tam. O oh, můj bože, Jdeme si jenom otevřít tu tech čestku. Tak jo, prosím, ať tam padne něco dobrého. Otevírám to a je tam. O můj bože, z toho padají dobrý věci. Zajímavý. Tak jo, mějte se krásně. Čau.